nacházíme se tady u opuštěného staveniště. Je to už několikrát opuštěný a mám tady zarazný bagry. A není tady žádná normální cesta, jak se dostat dovnitř, takže budeme muset jít tady okolo plotu. A tak jo, pojďte s náma. Oh well. Tak jo, jdeme dovnitř. Yes. Na, mou kameru. Pojďte s náma. Ty vole, tady je to zakázaný. Tak ty vole, to je crazy. Takhle to tady vypadá. Tak jdem se na to podívat, ne? Yes, pojď. Tak, tady vidíte zarazaj bagre. A tak. Je tady teda ozvěna. Tak crazy, tady už strašně dlouho nikdo nebyl. To prdele. Ona se asi půjde vidět. Tebe výtah. Oh shit, tady měl být výtah. Tam někdo je? Je tam někdo? Dělej, běž. Víte, Leka odběr, popustíte pár 2, vydáme se po těchto schodech nahoru a my už jdeme, aby nás nikdo nechytil, takže čau.